starci ze set majáky, zastavili jsme vozidlo, pravděpodobně úplný řidič. Nevím, který ulici jsme ho zastavili, on se nám snažil ujet, ale s tím autem asi těžko. A všimli jsme si ho tak, že na křižovatce Českobrodská nedokončená, když měl zelenou barvu na semaforu, tak se nerozjel, nebyl schopen se rozjet, jo, takže my jsme se pak vrátili a on až na druhý pokus, asi po 30 vteřinách, než jsem se otočil, ve průce vyrazil na Broumarskou, když jsme pustili majáky, tak on hned to střihl doleva do nějaký ulice a pak zase doleva, ale nemá šanci, jo. Prosím tě, jste v ulici Osická, podle GPSka ulice Osická 489. Dobře, takže tady čekáme. Dobře, takže já si tam zavolám pečenku, aby mu teda zkusili to a pak půjdeme se dál. Já se ještě musím zeptat vás ještě na kameru jednou. Jste ochoten se podrobit orientační dechové zkoušce na přítomnost alkoholu? Ano teda, souhlasíte s tím teďka. Dobře, tak jo. Je to jako když nafukujete balónek, já to podržím. Dlouze. Stačí. 1,7. Dej to do tisku.